Dobrý den. Dobrý den. Ministr zahraničí Karel Schwarzenberg navštívil 6. dubna Litomyšl. Na neformální návštěvu, tak trochu ve stylu jeho vtipné, ale nakonec neúspěšné prezidentské kampaně, ho pozvali organizátoři akce nazvané S Karlem na pivo. Počkejte, tady jsou ty ženský. V tomhle koutečku. Tadyhle děvčata, máte... Já jsem radši u ženský. No, ale máte je přikrytý. Tadyhle máte... Tak počkejte. Je to... Tuhle jsou děvčata. Pane ministře, budete muset poslouchat asi, jak to tady vypadá. Navštívil jste Litomyšl někdy jen tak, aniž byste se měl pracovně? Ano. Než jsem vstoupil úplně do politiky, tak jsem si jenom udělal takový výlet do východních Čech a strávil tady vlastně 3/4 dne a jenom jsem se díval na Litomyšl. Šlechtické tituly u nás zrušil už kdysi prezident Masaryk, přesto se Karlu Schwarzenbergovi často říká pan kníže. Zpočátku si opravdu mohl přisednout a popovídat každý, kdo chtěl, a zájemců se našlo hodně. Dokonce občas nějaký příznivec přišel i s dárkem. Třeba takový starosta z Proseče mu přinesl dýmku. To už taky nepoužít někomu rozbít pochvat. Ministrem zahraničí se Karel Schwarzenberg stal v červenci roku 2010. Od té doby měl dost příležitostí sledovat, jak je vývoj u nás sledován v Evropské unii, popřípadě i jinde ve světě. Máme celkem, nemáme špatný imidž ve světě. V Evropě někdy jako potíží se, ale tak věci zase taky nejsme. Řekněme, mnoha věcí jsme se pokázali jako dokonce užiteční členové. A po světě, čím dál od nás, tím lepší máme pověst. Část občanů České republiky si myslí, a možná právem, že naše země není v zahraničí příliš oblíbená. Najdou se ale podle pana ministra věci, kterými se můžeme pyšnit? Chlubit se můžeme kvalitou naší výrobku, jak inženýři těch dělníci dělají opravdu kvalitní práce. A jestli se podívám na Filipínách, na tramvaj nebo nějakou elektrárnu v Brazílii nebo v Indonésii, všude najdete stopy našich lidí. A je to velice ceněný. Taky ve Středním východě a v tom rovnoměrně, řekněme, i mezi nepřátelnými, jak Izraelci, tak Arabové milují škodovky a jezdí s nimi a tak dále. Ne, to je velice oceněný. Nejblbější máme imeč u sousedů. Během svého funkčního období navštívil Karel Schwarzenberg mnoho zemí a nyní na začátku neobvykle studeného dubna v Litomyšli přiznal, že rád cestuje a kdyby mohl, hned odjede na dovolenou někam do tepla k moři. Nakonec to v Litomyšli opravdu vypadalo jako pravá česká debata u piva. Takže se hodně mluvilo o politice, ale dostalo se i na otázky na život mimo oficiální protokol. Dnešní akce, na kterou jste přijel, se nazývá S Karlem na pivo. Stíháte i vy ve vašem nabitém programu si zajít na pivo? A co u něho nejčastěji řešíte? No, stíhám pivo s Karlem, kde se posadím u piva s lidmi, ale někdy v Praze jdu taky, mám taky 2-3 hospůdky, někde taky jsou kamarádi a s nimi rád někdy do večera posedím. Někdy příliš dlouho.